Tak, myslím si, že to jsme asi zvládli, ne? <laughs> a možná doufám, že jsem někoho nalákal, protože ta série si to zaslouží. A ono je to vlastně hrozně vtipný, že ve společném čtení jsme měli i druhou knížku. Černou čarodějku od Lauren Forest ukazuji tady vám všem. Protože je to vlastně že druhá velká série, tentokrát z ranku fantasy, kterou vydáváme. Vyšla tady pod kůlem. A je to asi zase nejpopulárnější fantasy série, kterou máme, bych řekl. A je, pojďme se na to podívat. Černá čarodějka vyšla v roce 2019 pod Kinkulem. Kinkul je značka, kde vychází hlavní Young Adult věci. Někdy to může být trošku na hraně, ale Young Adult ne, ne je na hraně jako k tomu Dropkovi, k těm dětštějším věcem, ale spíš k těm dospělejším mezi Fobosem a Kinkulem, tak abyste to jako chápali v tom pojetí našich značek. Originální název je The Black Witch. Uh, a napsala to Lauren Forest. No a teď se podívejme na hodnocení na Goodreads, opět něco neskutečného. První díl The Black Witch, 4, z 10, tisíc hodnocení. The Iron Flower 4,34 z 5. Shadow Wand 4,08 z 5. The Demon Tide 3,82 z 5. No a poslední The Duryod Storm 4,61 z 5. Ona obecně série dělat jakoukoliv, tak by měla ta křivka prům, hodnocení průměrných růst. Není to žádná věda. Je to kvůli tomu, že když se někomu nelíbí první díl, tak si ten druhý nepřečte. A v ten moment, kdo čte druhý díl, tak pravděpodobně se mu bude líbit. A oni vám v podstatě neustále odpádávají ty čtenáři, kterým se série nelíbí z nějakého důvodu. A tím pádem křivka hodnocení narůstá. Takže ano, nebudeme se stejně nalhávat, že by každý ten díl byl. O tolik geniálnější v každé sérii, a ono toto platí, se podíváte dodat v podstatě o jakékoliv sérii, ale mm, jsou dobré. Prostě ukazuje to, že si to drží nějakou kvalitu, což je fajn. A jdeme teďka na sérii, která je neskutečně populární a v Čechách má velmi, kvalit, velmi vysoká hodnocení, a všichni oni říkají, i teďka co ji četli, že se jim velmi líbila. Trošku si představíme na úvod autorku. Lauren Forest je americká autorka fantasy žánru. Je právě známa díky své sérii The Black Witch Chronicles. Tato série začíná právě románem The Black Witch, vyšlo v češtině jako Černá čarodějka a zaměřuje se primárně na ten fantasy svět plný magie, rasové napětí a s ním spojené konflikty. A to je asi zásadní charakteristika celé té série. Až někdy, když jsem četl vaše recenze, jsem si vzpomínal na zaklínače. Já vím, že ten je jiný, ale právě ten, jak je plný že toho rasového napětí a těch střetů mezi jednotlivými uh, rasami a národy. A když člověk čte recenze tady té knížky, tak si uvědomí, jak uh, a čte tu knížku jako takovou, že v tomhle tom asi jako autorka se cítí silná. Lauren Forrest původně studovala sociální práce na univerzitě v Vermont, of Vermont kde získala titul Master of Social Work. A během svých studií v sociální práci se zaměřila právě na záležitosti týkající se dětství a dospívání. A má hluboký zájem o téma sociální spravedlnosti a náboženské tolerance, a to je extrémně zřejmé i v tom jejím díle literárním. Její by to Blackwich byl vydán v roce 2017, úplně stejné vlastně jako, jako je Robocat. A... Do, doč, doč, dočkal se tady překladu do češtiny už v roce 2019, stejně jako Robocat. Příběh sleduje mladou ženu jménem e, e, Elo Rín, a která je vnučka vraje poslední obávané černé čarodějky. Obávané, to by se správné slovo, a, známé černé čarodějky. A ona je právě vržena do toho víru sociálních a politických konfliktů v tom světě plném různých ras a kultur. A kniha se setkala okamžitě, s velmi vřelým přijetím, a na, velmi zapůsobila na kritiku, jak se vypořádala právě s tématem rasismu a předsudků. Byť to je debitový román. To je právě rozdíl proti uh, to je právě rozdíl proti třeba výpadku uh, systému, že to psala autorka extrémně etablovaná. Tohle psala autorka jako svůj debitový román a velmi, uh, velmi se jí to podařilo. Loring Forest vytváří velmi bohaté a komplikované světy, myslím, že se nebojí být o, značně originální, které právě jsou velmi barevné, mají mnoho zajímavých postav, kultur, politických systémů. Když opět v tom ději, musím říct, že mě autorka jako překvapovala, jak se někdy snaží stavět jako relativně komplikované jako politické systémy a to, jak to v tom světě funguje, i když to vůbec nevadí čtenářům. Takže máme to vlastně, to ukazuje, že i Young Adult žánr, se nemusí bát být trošku komplikovaný a nemusí ty světy stavět jako extrémně ploché, aby tam byly jenom ty zajímavé charaktery. Tady je zápletka, tady je From Zero to Hero a tak dál. Ale můžete to postavit i na relativně komplikovaném světě, který má svoji vnitř, vnitřní logiku. Kromě své kariéry spisovatelky je Lorin také aktivní v komunitě mladých lidí a v literárním světě. Je členkou uh, Society -so -so of Children Book Writers and Illustrators a je aktivní na sociálních sítích, kde komunikuje se svými fanoušky. Diskutuje o různých tématech, včetně těch témat, která jsou v těch jejich knihách, takže to té genderové rovnosti a tak. Což je super a mnoho autorů to nedělá, protože se bojí, aby následně nebyly pod palbou uh, nenávisti ze své názory, ale to je chyba a autorce za to patří obrovský dík. A autorka tady umí vytvářet opravdu velmi komplexní světy a nyní ta série se blíží do konce. A i tady v češtině jako vyjde celá a můžeme se těšit na to, co nám přinese tedy dál v budoucnu. No a pojďme si říct něco k tomu příběhu jako samotnému. Uh, a vidím tady vaše komentáře, že všichni jste z toho docela nadšení zatím, jo? takže za to jsem strašně rád a pokud jste ještě o té knižce neslyšeli, tak, dámy a pánové, zkuste to. Fakt jako myslím si, že to stojí, stojí za pozornost. Teď něco k tomu příběhu s minimem naprostým minimem spoilerů. Na spoil uh, Elorine, doufám, já to čtu takhle, uh, je právě tu velmi výraznou hlavní postavou toho románu Černá čarodějka od Lorin Forest. Je to mladá žena dívka, uh, která je vnučkou právě slavné černé čarodějky z, pro, z proroctví která. Se je, ona se jeví jako její přesný odraz, vlastně jako to i vizuálně vypadá úplně stejně, ale paradoxně postrádá jakékoliv magické schopnosti. A o, které jsou právě jako v tom, té komunitě, v tom románu jako tolik ceněny. A jejím celoživotním snem je snát se apatikářkou, což je hlavní jako, ten hrací motiv toho příběhu, který vás vlastně vrhne do, o, do toho světa a rozhodne se tedy nastoupit na prestižní uh, univerzitu a pokusí se tím vymanit z toho vlivu, toho stínu té své legendární babičky. Uh, a to prostředí té univerzity jako je charakterizováno právě tou vysokou mírou té etnické rozmanitosti uh, různých rás i znepřátelených rás a ona jakožto ta vnučka černé čarodějky se stává automaticky taky tím hromosvodem všech těchto věcí, protože uh, takový ten uh, motiv Harryho Pottera, prostě najednou Harry, chlapec, který přežil, tak tady máte jako vnučku nějaké černé čarodějky. Je to, uh, to ten motor toho příběhu a rozvoje těch uh, postav. Různé národnosti a rasy vytváří opravdu velmi zajímavý svět, který uh, v rámci Young Adult žánru myslím, že není úplně běžný, a je zároveň velmi originální. Ale je věnohodný, života baví vás ho číst a orientujete se, v, orientujete se v něm jako velmi rychle. Nemusíte se obávat, že zabřednete do klasického toho Jankedout schématu toho školního roku a nějakého romantického vztahu. E, je to výrazně komplexnější. To rozhodně. Jako byť byste se na začátek mohli jako říct, o, zase nějaká škola a tak. Ne, myslím si, že tato kniha je v tomhle jako lepší s tím přibývajícím časem a díky tlaku očekávání té své rodiny, ona se musí vypořádávat ta hlavní postava s těmi vlastními pochybnostmi a začít čelit rozkladu toho světa, kde se začíná odehrávat vlastně ten velký příběh. A uh, ta hlavní zápletka aspoň toho prvního dílu je vlastně v tom odhalování a bourání těch bariér, které máme i ta hlavní postava v té své mysli, kdy jak nahlížíme na ty ostatní rasy a národy a ona musí vlastně hledat tu pomoc tam, kde by ji rozhodně nečekala a mezi těmi, kteří třeba jsou opovrhováni, zavrhováni nějakým způsobem, eh, persekuováni. A v tom je ta kniha nejsilnější, právě tady v tomhle budování těch vztahů a jakým způsobem se s ním vypořádává ta hlavní postava. Jak se učí pochopení a objevuje s tím vlastně ten svět plný různých stereotypů a odlišných kultur. Je to velmi vyzrálé dílo na to, že to je debit jako rozhodně. Ehm, můžete na začátku se trošku bát, že ta knížka je tlustá a že to nebude mít takový spát. Samozřejmě na začátku ten rozjezd to budování světa je trošku pomalejší, to jednoznačně, ale řekl, ta druhá polovina rozumět, jako se to fakt jako rozjíždí to a na konci bude to velmi milé překvapení. Ponoříte se do toho příběhu a na konci budete odměněni tím velmi dobrým literárním zážitkem. A i když jste třeba starší už, tak si možná vzpomenete na ty vaše nejoblíbenější Eda od knížky, které jste četli v mládí a nebo takovou tu fascinaci novými fantasy světy. Velmi dobře napsáno, s velmi bohatým jazykem a barvy, obecně jako ba, velmi barvité. Pomáhá tomu i, vel, i, dobrý překlad. Já jsem s ním neměl vůbec žádné problémy a ta Learning Forest vytvořila svět, který je opravdu jako krásně detailní, a všechno je tam jako velmi precizně napsáno, bez momentu, kde si řeknete, to je takové nedodělané, nebo tam to mohlo být trošku víc promyšlené. A umožní vám ponořit se pak do těch dalších dílů, a které budete číst opravdu s velkým nadšením. A jak jsem říkal, ta série, nevím teď, jestli, kolik bude mít díl celkově, ale v tenhle momentech je pět a očekával bych, že možná maximálně šest třeba. No a co se týče tady obsahu té literatury v rámci young adult, tak to patří mezi vůbec ty jako nejzajímavější díla, která můžete, můžete číst. Nejsou tam nějaké rušivé jako erotické scény nebo fakt jako něco, co občas lidem jako vadí v young adult literatuře. Takže pokud třeba jste rodič, kupujete nějakou young adult a vím, že některým rodičům jako vadilo, že nevěděli, jestli tam třeba nebude přemíra sexu a tak v těch knížkách, tak tady si myslím, že je to úplně úplně v pohodě. No a je to skvělé dílo, je to skvělá knížka, mě jako extrémně překvapila a je tam škoda asi jako cokoliv spoilerovat, protože bude jako velmi milé překvapení. To je stejně jako proti Robokatovi, tak tady v tomhle tom případě se ten příběh rozjíždí jako okamžitě s mnohem větší vervou a ono tomu odpovídá i ta délka té knížky, protože dostáváte Právě jste sledovali s největší pravděpodobností nějaký výstřižek z mého livestreamu a pokud si přejete, aby vám neutekly žádná má nová videa nebo právě ty livestreamy nebo ještě lépe nové díly podcastu Rozletna, tak klikněte na sledovat tady na YouTube nebo mě najdete třeba na Spotify, kde je právě podcast Rozletna. Jmenuji se Adam Pícha a mějte se krásně. Čau.